Já jsem vždycky hrozně to rozdíloval. Mě bylo 16, 17, jo, pak teda postupně jsem se stal jedničkou, jak mě kryl záda. Ale to mi přijde první rok, a ten právě byl vždycky malý kocem, to jsem tady se připravil s tím tyčičky, jaké mám, a vždycky, že tam plátu mají zpátky, ještě k němu, a pak jsem si to můžu tady tak hodně stejně. Takže já jsem si říkal, že určitý, když to dobrávě, že to je malý kocem, tak řekněme, že trénou spolu, ale jsem byl zájemně sledovat a to je škola pro toho druhého. Takže to naše povídání uzavří tématem, které teď samozřejmě všechny hotelové fanoušky velmi zajímá. Co říkáte na to, že kouč Růžička na olympiádu vzal dva velmi malé brankáře za tou jasnou jedničkou Tomášem Okounem? Taky začal. Taky to udělal, tak já myslím, že Růže řekl jasně, že OK jednička, což si myslím, že vůbec není špatně, že, to, že takový rozhodnutí, že je dobrý, jestliže OK mu to DPH, jako čtu, že mu to jde a tak dále. Růže mu důvěřuje, Rusko mu důvěřuje, tak si myslím, že to je správný rozhodnutí. A v zásadě vzal tam třetího jako mladýho kluka, který mu velmi chytal na mistrovství světa. Taky si myslím, že správný rozhodnutí druhý. Já Pavel se přiznám, že neznám, ale proto druhý brankář je nesmírně důležitý a byl připravený, protože se může stát cokoliv. Přesto životy, že počíte jako s jasnou jedničkou, může se zranit. Náhoda je náhoda, i ta forma nemusí být. A ten tam musí být připravený, jo. Takže já za Růžu mluvit nemůžu, já vím, že Růže má puštění při televize v kabině i doma pravděpodobně a že to studuje, že to vnímá a že ho to má přehled, takže věřím, že udělá správný rozhodnutí. No a váš pohled na to, vy jste vlastně zažil v Turíně, že i třetí brankář může dostat pořádnou porci zápasu během olympiády. Tak je to tak, jako tam to bylo třeba netradiční, ale myslím si, že určitě souhlasím s vámi, je důležité, aby první golman věděl, že takovýhle turnaj věděl, zná svoji pozici, to s tím souhlasím taky a já znám Ondru Pavelce z Kladna, je to Kladeňák a trošku jsem ho sledoval v poslední době a vím, že je to hodně kvalitní golman. Myslím si, že když se měl to těžký, letos se prosadil ten HL a ta situace si jemu nebyla úplně naplněná, on to přesto dokázal, takže já právě jemu věřím, že by byl dobrý zástupce za velkýho doby, jestli cokoliv mohlo stát. A třetí golman jako Štěpánek, to si myslím, že byla jenom taky logická varianta, protože on odchytal výborně mistrovství, ukázal, že na to má, a což je důležitý a myslím si, že trenéři byli dobrou volbu. Pan Valentino, za váš čas a samozřejmě přeju vám to, abyste už letos nemuseli zažívat žádné návraty, aby vaše sezóna pokračovala dál bez jakýchkoliv přestávek. Díky moc. Díky vám za pozornost a příští týden pořad OK Hokej bude znovu na obrazovkách ČT4. Díky za vaši pozornost.